Vítejte u další série Let's Play videí na hru Dex. Je to česká hra, česká RPG, hra a hlavně kluci z Phoenix dubbingu udělali dubbing, český dubbing, takže proto jsem se rozhodl to nahrát. Takže jim děkuju za práci na češtině a jdeme na to. A samozřejmě. Třináct milionů, 807 tisíc a jedna. Nula, jedna. Nový život povstává z nicoty. A životy padají jako dešťové kapky. Řeka možností, co dělat. Kým se stát? Vyniknout? Zapadnout do davu? Pomoci jim? Vytáhnout do války a zvítězit? Dobrou noc, má milá. Dobrou noc. Zítra se vzbudíš do rozbřesku nového světa. Můžeš je trochu zpomalit a získat čas. Podívej. Soustřeď se. Tohle je augmentovaná realita. S její pomocí dokážeš ovlivnit svět kolem sebe. A super, dobře. Přesuň se do chodby vlevo. Zkus zablokovat dveře od výtahu. Zastřeli. A tady je. A kluci, běžte po schodech. Já dám vás sedovat z okna. Běž do Fixers Hope, je to bar, kde se scházejí hacktivisti. Tam budeš bezpečný. Hacktivisti, Promluv si s Deckerem. Ano. Řekni mu, že tě poslal Raycast. Promluvím se s Deckerem Kaneem. Honem! Hop! To je taková deskákačka. Nehrál jsem ji, přiznám se, ani nevím, že taková hra existovala, ale všiml jsem si, že vyšla ta. Čeština, dubbing teda. Čeština byla už předtím, ale dubbing nebyl, takže pozor na to. Co mám dělat, jo, ha? Že, jo. Op, dobře. Hrám teda za. Ještě, mám mít. Jo, tam. Jo, jasně. Strčit se. Hop. Je to hrdinka. Ta se asi jmenuje Dex. To jsem tak pochopil. Nemůžu nahoru. Co tam je? Tam chci. Tam asi neskočíme. Hold. Smůl. Jak se dělalo to s tím? No, to je jedno. Mě to naučí, hra mě to naučí sama od sebe. Šplhat? Jdeme dovnitř, vstoupíme do nitra hory, ne, to je něco jiného. Asi nás hledají, proč nás hledají? Nech mě, co chceš, vole? A pojď, vole, pojď. Umím se krejt a umím krotoul, co umíš ty? Toč umíš, co? Tak, levá, pravá. Cukr, kráva, limonáda, dej mi něco, nic nemáš. Všechno? Lékárničku, vezmeme, samozřejmě. Šup. Nevím, proč po mě jdou, co jsem jim provedl, ale to se rozvíme asi. Tak. Hop. Co má dobrý sloky, jako je Matrix, má hezký, má modrý vlasy, že jo? Já můžu i přiblížovat. Jo, plížení. Čeká, plížení, by se měl plížit pomalu. Pomalu, pšt, dá se slyší. Yes, sorry. Boha. Promiň, jsem tě měl asi moju potichu, ale jsem se rozeběh. Dobře. Povedlo se mi to výborně. Jdeme, pojď, jde. Tady je výtah, jo. Tak, tady byly nějaký titulky. Já jsem to chvilku hrál, abych vyzkoušel, jak to vypadá. Jak vypadají zvuky a tak. Každopádně hru jsem hrál, zatím se mi to líbí, jo. Grafika není žádná sláva, ale pro mě grafika není úplně to nejdůležitější na světě. Pro mě
mnohem důležitější je podle mě hratelnost a příběh, než přímo vizuální stránka hry. Takže uvidíme, jak se nám to bude líbit. Vám, mně se to zatím líbí, ale pokud nebude sledovanost, tak to můžu hrát sám, nemusím to nahrávat. Ale tam dubbing, což je podle mě velmi velká vzácnost, protože hry s dubbingem už dneska nevycházejí, českým dubbingem. Ani český hry, což tohle je česká hra, ale naštěstí máme skupiny lidí, kteří dělají něco víc, než jenom, že nic nedělají. No, máme nějaký RPG prvky tady. Odolnost. Boj blízka. Co si dáme? Odemykání, co je charisma? Co to je? Obchod. CR. CR. Kurva. Přemýšlím odemykání nebo charisma. Máme charisma, máme. Můžeme se z ničeho vymluvit třeba. Eventuálně, nevím, jestli pomůže, jestli nám to něčem pomůže nebo ne. Hop. Chci sem, ne? Já chci lootovat, všechno chci lootovat. Lékárničku nepotřebuju, nemůžu si jít sebou. Jo, šplhat. Pojď. Tak jsem to ještě hrál, se přiznám, takže vím, co se stane. Nemůžu tam jít. Ona, utíkej! Tak to. Dobře, to bylo tak trošku asi nadizajnovaný. Ale hleme se, návštěva. Co pak to tu máme? Ptáčátko nám vypadlo z hnízdečka. Dobrý den. Určitě, vypadnul jsem z trubky. Tady se to hrží spoustou divných existencí, holčičko. Měla se radši zůstat nahoře mezi slušnýma lidma. Hej, vypadám snad jako původ. No, vypadáš. Kamarádi, máte pocit, že mám v ruce žlutej praporek a vykládám o historii. Tohle je území gengu Seedrs, holčičko. Žádný, že jenom procházíš. Žádný, jak jsem se sem dostala. Tady šéfuju já. To tebe hezké. Tak kvůli čemu to tam opravdy jsi, ha? Jestli pak si od policajtů, co furt vykládají, jak chtějí vyčistit ulice? Nebo možná od novinářů, co furt čmuchají kolem a snaží se vyhrabat nějaký svinstvo. Chlapi, myslím, že to nebudem riskovat. Ale piču, budem riskovat. A teď smrkneme, co pak máš po kapsách. Nikdo tě sem nezval. Takže se mi můžeš odměnit za pohostinnost. Nebo že bysme si tě tu nechali, ha? Máš kluka? Třeba by zaplatil slušnou částku, aby tě ještě někdy uviděl. Šaka drsná, ne? Na to je trochu pozdě, pusinko. Teď už se rozhoduje, co uděláme s tou tvojí pěknou prdélkou a ještě jsme to nevymysleli. Už mi třeba políbit. Budem drsný nebo ještě budem hrát na city? Tak prosíš, jo? Tvoje zazobaná máti tě nejspíš naučila, že když pěkně poprosíš, no, tak... dostaneš zmrzky. Snažil jsem se to... A já si radši vychutnám, jak ječíš. Nakopej tej prdel, chlap. Zkoušel jsem to po dobrým. Cože? Haha, máš to. Cože? Cože? Ty bazerante, jeden. Otoč se němu. Tohle to mi dává. To mi zbije. Haha. Cože? Dozad, jo? Ty šmejde, ty. Jseš nějaký holohlavej. Nejseš ty ten agent? Hitman? No, to čo míš, co? Au. Prdele. Pojď. Ne, takhle. To jsem měl dělat. Ty si já, to mě zbije? Jsem to dělal předtím, ale zbyl jsem já. Co to je, kurva? To šmejdovo. No, teď ještě tuhle tu frajerku, no. No, má nějaký prachy. Cože? Svině, ty si děláš mě prdela. Víš jo. No, fakt zbyl, mě fakt zbyl.
Ty vole. Aha, dobře, dobře. To se mi nestalo předtím, jsme zbyl. Ale hleme se, návštěva. No jasně, tady dole že, se to hej, vypadám snad tak kvůli čemu. To vypadá, že bla, bla, bla. Co pak máš po kapse. Na to je trochu. Problém, já polik mi prdel. Ale. Ty, vole. Ty vole, máš ty větší dosah, ne? Máš ty velký pazoury, ty bazerante. Pojď. No, teď já. Máš za to? Teď pojď ty, pojď. Ne, to nevykryju. To si děláš prdel, ne? Paráda, už jsem tuhle tu blbajznici. No jasně, bouchni si, pojď, ještě pojď. To super. Boj. Úplně jiný, jo. Pojď ještě ty. Ještě ta drsná s tímhle tím svým velkým jojem. Ti dám čočku, ty. No, pojď. No, a už seš skoro na kolenou. No, cože? 4%, no tak. Zaplať. Je mi prachy. Co je to všechno? Co to je energy kolo? No, všechno vylutujeme, to je jasný. Odemykání 2. Já mám jedničku jenom, cože? Otevřete to. Metro. Pozor, metro. Lékárničku to potřebuju. Halo života. Co to je? Toaletní papír. Tak inventář mám tady, jo. Jasně. Jasně. Jo, životy doplní. Toaleťák. Celový řetěz. A vem si, jo. Zbraně. Žádný zbraně nemám. A tam teď? Šplát? Ne, to nechci. Kam mám jít? Škapačka. Mám jít sem, ne? Nemám. Bych to povolal, že jako, že jo? Nebo ne, že už nejít tady na tu stranu. Jo, jasně, mám jít sem. Mám naschledanou. Ještě, jak se mám krýt? Jo, takhle. Já můžu sejmout asi, až půjde ke mně, že? No paráda, pojď. Pojď, holohlavče. Ha, takhle, jsem měl sejmout toho předtím. Tak, co tady je? Hezkýho. Tady je další cesta. Tam jsou další dva. Tady jdeme sem, tady jsou nějaký frajeři, jak je zbijem. Style. Ježiš, ten druhý přišel na pomoc. Páčidlo, já chci to páčidlo. Nech mě bejt. Aj. Bazeran. Ne. Ne. Fuj, já tu nožičku. Ne. Tak, pomáš za to. Jo, se můžu krejt, ale to
vzhledem tomu, že o mě věděli. Proč nemůžu vzít jeho pornočasápis? Čili já si můžu dát teda nějaký to léčení, že? Energy cool, pojď. Ještě můžu jednu. Ty děláš zvuky Dex. Jsou trošku jiný zvuky. Ještě to je propojení, předpokládám, že? Že jsem to mohl proběhnout i z druhé strany a mohl jsem je tady... No, nemohl jsem je před... Jo, můžu plát? Ne, můžu? Jo, můžu. Tam ještě něco nahoře. Dobrý večer. Já můžu tady možná přepadnout toho typaze, že jo? On má zbraň? To počkat, musíme jít někdo jinudy. I to druhého sejmu, jo. Jasně, to funguje. Jsi mě nevšimli, no. Čínské nudle, banára. Stoky. Kamže mám jít? Všechno. Co, asi sem vrátím, ne? Přepokládám tam do těch stok. Tam mám jít? Ještě moment, jaký mám nastavení? Standardní, si necháme, že nejsme žádný casual hráči. Tlačítko se zmáčku, pozor, to je interakce. Wow, cože? A to chci níž? No, ještě pojď. Ještě, tam nechceš, hele. Dex, nahoru. Nechceš tam jít, proč tam jdeš? Ty ženský, mají svoji hlavu, jo, mají. No, znova. No. Ahaha, jsem ninja. Porno časopisy na všichni, jo? Pěkné porno v tištěné podobě, stará škola. To je paráda. Trochu toho porna nikdy neuškodí. Au. Já myslel jsem si, ale musel jsem to zkusit. Musel. Já jsem prostě... Peníze jsem našel, to je dobrý. Vaše soustředění v kyberprostoru. Co se dělá jak jako? Toto... Sítnicový zaměřovač. Nevím. Jo. Aha, on to nefunguje, takže... Takže nic. Nevyskočíme na... Vyskočíme možná. Aha, nějakej šťavnatej loot i dudís. Co to je? Pivo. Ještě můžu jít tudy, jo? Slezte z toho lustru. What the fuck? Vidím vás. Odsud? Jakože tady odsud? A kam? Jakože někam pryč? Fajn, umřete a já zůstanu tady. Ne, blbost. Běžte si, já zůstanu tady. Jo, to je ono. Fixer's Hope? O tom místě jsem slyšel. Jo. Spousta ramenatej hackerů. Myslej si, že jenom oni svět učinějí jiným, lepším. Ha, tak jsem to správně. Takže, ať chci mnou, teda, ať to klidně zkusej, jsem jim řek.
Já? Jestli chcete chcípnout, myslím jít pryč. Blbec, pitomec, dobře, dobře, dobře. Ukážu vám, jak se odsud dostat. Před vámi je tunel. Vyvede vás přímo ven z kanálu. Problém ale je, jak se do něj dostat. Pratříček zavřel vrátka. A ty jsou zamčený. Jo, tornádo. Nebo tam ten žebřík? Tak ten vede dolů do kanálu. Trvá to tam tudy díl a je to nebezpečný. Nech mě, vím, co dělám. Prostě poslouchej. Bývala tam dole chemička. Dneska je to tam samý hnusný výpad a příčky. Nedívá to tam schlamsté ty boty a nakonec to sežere. To je frajer. Proč? Slyšíš to? Ona se ptá, proč? Tady mě nikdo nešmíruje, nesleduje, nekontroluje. Mám tu svoje konzervy. Ty máš krásný hlas, chlapče, oba dva. Se. Mám tu jídla, že mi vydrží spoustu let. Mně a mým kamarádům. Daleko od trablí, daleko od lučícího davu. Pochybuju, že bude těžký ten zámek vypáčit. Jasně, chyba. Ale nevypadat. Jo, dál. Ale víte, co se říká? Nedrbej druhýho na šourku, když mu vadí zápach tvýho. Dobrý, ne? Jo, to se vždycky líbilo. Úplně vždycky. Je to gang, říkají si Seeders. Jsou to chmatáci a tuplovaní oposumové. Všichni do jednoho. Začali mi líst do tunelů, něco tu pašujou. Lorraine na tom hrozně záleží. Vůbec nevím, co to je, o co jde a co s tím, ale ještě chvíli a začnou sem lozit lidi zhora. A to chceme. Ne. Ale vy byste, kamarádko, mohla. Slyšel jsi to? Já jsem ti řekl kamarádko. Mohla byste je zastavit, aby se tu přestali promenovat sem a tam jako po Broadwayi. Je tu most, odpálte ho. Co vy na to? Odpálte most a já vám dám klíč. Houby s octem se tím řeší, tak je povede někdo jiný a už je nejspíš vede. Houbeles, tyhle gengy, kdepak? Jediný způsob, jak je odsud dostat, je zablokovat jim cestu. To je chytrý, moc chytrý. A pak, že pěkný ženský jsou vždycky plný. Jo, pálí to. Mají tam zásoby C4. Tiše a nenápadně tam vlezete. Popadnete tu trhavinu a... Jaký byl most? Jestli to svedete. Jaký byl most? Klič je váš. Dobře, co tohle? Já můžu tohle, jo. Jo, tak ten to má dobře jeblý. V té hlavě. Dobrý den, pane, když tam máte. Aj, jsem si mě dal odemykání. Co to je tady? Jsou ty plyny. Ubíráme to, nebo to neubírá? Zamořená oblast. To je super. Vyraž to. Třeba nahoru nejdřív. Co je tady? Základná gangu, já musím říct tam vlastně. Protože jsou tady, a já se jich si musím zbavit. Musím se jich všech zbavit. Co ty tam? Au. Tak a máš ty prachy, já bych potřeboval lékárničku, ale už jako, tady je nějaká baterka, inventář. Hled, co to je? Já nic nevidím jako popravdě. Zvýšíme teda jasno. Ještě trošku můžu. No, aspoň něco vidím. A vy taky. Aha, tady nic nevidím. No tak tady asi nemám nic vidět ani. Pojď nahoru, pojď. Jdem jim dát do držky těm gangsterům. Ne, nahoru běž. Děkuji. Další odemykání. Počkej. Schovej se.
jsi nějaká jako její sestra, ne? Nebo... Ježišmarja, ten je druhej, ochu. Co to je, turba? Co to je toto? Počkej, počkej, já si vylečím jeho. Hned tady do... Jsem tady. Ožereme trošku. Jak to udělal, chlape? Co to prdel, nechte mě. Vole, hochu. Už umři. Tak, aspoň že tak. Ještě tebe, jo. Halku. Hajzle, jeden velký, ty ve. Co jsem tu získal? Peníze a level mám. Že to máme? Jo, tady postava odemykání. Odemykání chci. Už můžu odemknout. Kam teď mám jít? Výbušnina, jo, to je ono, to jsem měl vzít. Tady jsem se mohl schovat. To chci prohledat, jenom víš? Papír, to letěla další, výborně. Jo, já to musím držet, aha, jasně. Paráda, prachy, prachy. Už jdu AC, už jdu. No, už vidíme nějaký, aspoň nějaký obrysy. Což je paráda. Já chtěl nějakou baterku třeba, jako to bylo fajn. Jo. Tady to musím odpálit. Počet. Boom. Ukažte se. A výborně. To jsme zvládli. Tak, tady byly nějaké dveře někde. Tam už taky můžu jít. Tady, že jo. Jasně. Počkej, já můžu takhle, jo? Ne, tam nechci. Já můžu tudy. Já můžu jít klidně tudy. Já mu to tam přinesu, jdu mu to říct. Počkej, kudy mám jít? Tudy. Za panem schizofrenikem. Je. To jsem možná mohl jít po tom žebříku, že? Lol. Tady žebřík, jo? Jsem dement a jsem chtěl prostě... Co je tady? Já tady jsem přišel, že? Tak, tady musíme jít. Jde mu to říct, že jsme splnili jeho úkol. Oslovit, jo, oslovit. Oslov ho. Ještě já musím za ním, nebo? Můžeš oslovit? To jste zase vy. Já vím, musím být opatrný. Ty konzervy jsou moje, dámo. Tak co? No, jednou, dvakrát si čuchnout, to vás nezabije, ale po třetí by mohlo. A bacha na ty trubky a honem pryč, všechno v pohodě. Musíte být rychlá a pěkně obsahej se do Brandysa. Není to, ale do ty továrny nelezte, tam je to ještě tisíckrát horší. Kap, jo, kap, jo. Je to pár let, něco se tam stalo, tak to zavřeli. Od té doby se nikdo neobtěžoval tam uklízet. Držte se tunelu a nebudete riskovat prd. Aha, myslím, že mi něco řekne. To jste zase vy. Tričko, paráda, mám tričko. To jsem si přál. Co tady?
Lékárnička. Aha. Mhm, tak naschle, jo, tak se měj. Já myslím, že mi dá nějaký klíč, ale fuck it, prej. Tak jdeme teda se mnou. Co je tohle? Stoky. Zamořená oblast. Jo, to bych mohl jít tam tudy, že jo. Lékárnička. Co je tady? To je asi ta cesta, kterou bych přišel, kdyby šel. Cože, to ještě vylutuju. Jo, what the fuck? Vidíte všechno, jo? No, dobře. Sem jít nemáme, takže jdeme sem. Do Fixer's Hope. Jo, to jsou stoky. Běžíme, běžíme. Každopádně tady ukončím asi epizodu. To mi asi, to mi ubral hodně, dobře, to nechoď. Takže možná až dojdu do toho Fixer's Hope, nebo tady. Asi to necháme tady. Nějaký chlap tam je. To nemůžu projít. Jo, jasně, tady jsme tady. No. Jsem tam ani nechtěl jsem tam ani jít. Je to tady samý hacker a kyberkovboj. Tady mi nikdo nepomůže. Odejít, zůstat, uvažuj. To musí být Decker. Nejste náhodou Decker, já jsem... Přišla pozdě, jasný. A zase vás to bude mrzet jako minule. A teď se koukej chovat přirozeně, protože toho chlapa, který stojí za tebou, jsem tady v životě neviděl a vůbec se mi nelíbí, jak se na tebe kouká. Dívá se na mě? Toho bych zvládla. Snad taky zvládneš udělat, co ti řeknu. Nemám tušení, jak se vám podařilo usmažit to CPDčko, Mary Jane, ale je na úhel. Pojďte dozadu, najdeme vám nějaké jiné. Pojď. Jasně. Díky. Sem. Takže ty jsi Dex. Nemám tušení, proč se o tebe Raycast zajímá, ale fajn. Odteď tě mám na krku. A věř mi, že kdyby tě sem poslal kdokoliv jiný, narazil by na zákaz vjezdu a ceduli s nápisem Nezájem holčičko. Takže ne, abys šla vykládat spolužákům, že si našla chlápka, co pomáhá lidem v nouzi. Poděkuj svýmu andělu strážnému. Raycast zavolal, takže ti pomůže. Zajímavý. A to teď především znamená, že ti pomůžu utéct. Nic mu nedlužím. Dokonce ho ani neznám. Aspoň ne osobně. Ale každý trochu ambiciózní hacker odsud až do Escrow Jack ví, co ten člověk umí. Když tě kontaktuje Raycast, můžeš se vsadit, že běží o něco fakt velký. Tak takhle to je. A dejme tomu, že mám taky svoje osobní důvody. Jestliže je v tom Raycast a potřebuje mojí pomoc, můžeš vsadit poslední prachy, že po tobě jde komplex. Jo, komplex po mě jde. Ty vůbec nevíš, o čem to mluvím, že? Ne, nevím. Tak ani hovno, kámo. Komplex je neoficiální organizace. Klika všech klik. Vezmi si kteroukoliv megakorporaci. Samio, Armagear, Trust DNG. Všechny jsou napojeny na komplex. Mají své lidi ve správních radách, v dceřiných firmách, mezi akcionáři a tak dále. Jo, ilumináti. Žádný politik si nedovolí ani přejít ulici, dokud mu komplex nedá zelenou. A co jsou zač? To nikdy. A tady se dostávají ke slovu hekři. Hledají obličeje, vyhrabávají špínu. Jenže komplex se umí secakra dobře bránit. Naštvala jsi špatné lidi. No, já? Ty nevíš, kdo je Raycast? Tak poslouchej. Raycast dal do pohybu některé z největších úniků informací a skandálů za posledních 15 let. Dostal se i do těch nejzasších koutů netu. Jestli někdo zosobňuje hackerské hnutí, je to on. Pojď bláho, velký zvíře, to teda. Pár lidí tvrdí, že ho potkali, ale podle mě si všichni vymýšlejí. Nikdo ho nikdy nepotkal, Raycast potká tebe. A většinou o tom ani nevíš. Já myslím, že potká sebe jenom.
po mně jdou. Komplex můžeš klidně vinit ze sviňáren nebo z bezohlednosti. Ale určitě ne z toho, že je mimo. Jestli po tobě jdou, tak si určitě důležitá. Mm-hmm. Moment. Slyšíš to? Ne. Nic. A o to právě jde. V baru je ticho jak v hrobě. Musíš utéct. Projdi zadními dveřmi a utíkej do čínské čtvrti Taiyo. Najdi Tonyho. Je to můj kamarád. Tony? Má tam skrýš, tam bys měla být v bezpečí. Tony Stark? To jsem v klidu. Už tě našli. Aha. Slyším je. Najdi Tonyho. Je to barák s čínskou kočkou pro štěstí. No, tady to ukončíme tu epizodu, takže děkuju za sledování tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, určitě mě podpořte lajkem, potěší mě to, já budu vědět, že mám v téhle sérii pokračovat. A uvidíme se zanedlouho, ať už u téhle nebo u jiné hry. Lama s váma, ahoj.